V minulém videu jsme si ukázali Newtonův gravitační zákon a řekli jsme si, že to G je gravitační konstanta, která má hodnotu 6,67 × 10⁻¹. Ještě možná někoho z vás zarazilo, že tady ta síla je napsaná jako skalár. Přitom víme, že síla je vektorová veličina. No, ten Newton gravitační zákon, tak jak je napsán, tak nám umožňuje spočítat velikost té síly. Směr gravitačního působení můžeme zjistit na základě toho, že gravitační působení je vždycky přitažlivé. To znamená, vždycky ta gravitační síla působí k tomu tělesu, které nějaké to naše těleso přitahuje. A teď si zkusme spočítat nějaký jednoduchý příklad. My jsme si řekli, že Newtonův gravitační zákon platí pro libovolná dvě tělesa ve vesmíru. A zkusme si teda představit takovou situaci, že máme posluchárnu, v té posluchárně sedí studenti a máme 70-kilového studenta, který sedí vedle spolužečky o hmotnosti 50 kg. A ta spolužečka ho přitahuje. A nachází se ve vzdálenosti 1 metr a nás bude zajímat, jakou silou toho studentka ta spolužečka přitahuje. No tak vezmeme si Newtonův gravitační zákon, tak jak ho tady máme napsaný, a za hmotnost studenta dosadíme 70 kg, za hmotnost té spolužečky dosadíme 50 kg, vzdálenost je 1 metr. A když si to spočítáme, tak zjistíme, že síla, kterou ta spolužečka přitahuje toho svého spolužáka, má velikost asi 2×10⁻¹ newtonu. Zjistili jsme, že ta síla je velice malá. 10⁻¹ newtonu, to je síla, která bude velmi obtížně změřitelná. Gravitační působení v normálním světě můžeme mezi normálními tělesy zanedbat. To znamená, nemusí nás zajímat, jakou silou se gravitačně přitahují třeba dvě auta nebo dva lidé. A gravitační působení musíme uvažovat až v případě, že hmotnost některého tělesa je hodně velká. Ještě tady z toho plyne taková zajímavá věc, že ta spolužečka vlastně toho studenta přitahuje tím víc, čím je těžší. Že už na základě tohoto vidíme, že tam asi něco nehraje, že tam o gravitační působení nepůjde. Můžeme to poznat i z toho, že široko daleko nejtěžší jsem tady asi já, takže bych měl být ze všech nejpřitažlivější a to asi pravda taky nebude. Tak, takže zjistili jsme, že mezi normálními tělesy to gravitační působení je docela zanedbatelné. Zkusme si spočítat druhý příklad, kde už to gravitační působení zanedbatelné nebude. Takže ptáme se, jakou silou je přitahováno k Zemi. Ta Země má hmotnost 6×10⁴ kg a střední poloměr 6371 km. Těleso o hmotnosti 1 kg, které leží na povrchu Země. Ptáme se, jakou silou Země přitahuje těleso o hmotnosti 1 kg. No, to mi dokážeme říct, protože my víme, že když máme těleso o hmotnosti 1 kg, tak jeho tíha, to znamená síla, kterou je přitahováno k Zemi, je rovna součinu tíhového zrychlení a hmotnosti. Na těleso hmotnosti 1 kg by měla působit síla 9,81 newtonu. No ale zkusme to spočítat z Newtonova gravitačního zákona. Gravitační konstantu dosadíme z 6,67 × 10⁻¹. Hmotnost Země je 6×10⁴. Hmotnost toho tělesa, které leží na povrchu Země, je 1 kg a vzdálenost těch dvou těles je 6371 kilometrů, to znamená 6 milionů metrů. Vzpomeňme si na slupkový teorem, který říká, že u sféricky symetrického tělesa můžeme uvažovat, že ta hmotnost je soustředěna v jeho středu, takže vlastně počítáme, jak daleko je to těleso od středu Země.
No a když si to spočítáme, tak nám vyjde to, co jsme čekali. Vyjde nám, že ta síla, která působí na těleso o hmotnosti 1 kg, bude mít 9,81 N. Ještě když jsem tady mluvil o slupkovém teorému, tak musíme si uvědomit, že tady v tomto příkladu vlastně slupkový teorém použít nemůžeme, protože člověk není sférický symetrický, takže tam obtížně budeme soustředovat jeho hmotnost do jednoho bodu a tady tento výsledek, který nám vyšel, můžeme považovat za hrubý odhad velikosti té síly, protože my jsme oba ty lidi nahradili vlastně hmotným bodem. A v dalším videu si řekneme, co to je gravitační pole.